Dažniš, já vás srdečně zdravím a vítám vás pod povrchem. Pod povrchem je takový pořad, ve kterém netradičně nebudu vykládat karty, ale budu se ladit víceméně na sebe, na svoje nitro, na to, abych se spojil s jinými sférami, abych přinesl nějaká poselství. A pod povrchem se díváme na vzkazy z říše mrtvých, a ze zvířecí říše a z duchovních říší jako takových. No a nevím, jestli pro všechny bude platit všechno, to asi těžko, ale možná, že někomu pinkne o nos, pomyslený oříšek s takovým dárkem z nebes. A řekněme, možná příště už budete mít představu, jaký druh informací v tomhle pořadu dostanete. A možná, že do té doby se vlastně naladíte na to, jakým způsobem z tohohle pořadu pro sebe můžete tahat ty informace. A možná dojdete k tomu, že máte kočičku, kterou, nebo měli jste kočičku a často na ní vzpomínáte a řeknete si, já bych ráda věděla, jestli se ta kočička má dobře. No, a nebo pejska, nebo chameleona. To je jedno. A nebo vám zemřela nějaká milovaná osoba. Dědeček, babička, možná děťátko, a možná byste chtěli vzkazy od nich. A pak je tu ta třetí varianta, vzkazy z duchovních říší, což můžou být vzkazy od archandělů, na nebevzatých mistrů. Já tam necítím nějaké zásadní jako projevy, jestli mi rozumíte, jo? Jakože země projde transformace. Ne, tak to necítím. Já tam cítím spíš takové jako milé vzkazy pro vaši duši, pro to, aby vás něco potěšilo v době, kdy vzpomínáte, jo? Na ty své blízké, na ty své milované. No a pak se vždycky podíváme na to, co jakoby leží pod tím povrchem ještě dál, jestli tam ještě něco je a k čemu vás vlastně vyzývá posvátná moc karet. Nevím, na to třeba už potom dotáhnu nějaký kartičky, ale necítím jako vždycky, že tady takhle ukazuju, jenom tak jako tady pro sebe. Takže se na to zkuste teď se mnou naladit. A pro ten výklad bude asi vhodné, když teď spolu se mnou si na chvilinku zavřete oči a uděláte pomalý, ale hluboký nádech do svého srdce. Tak. A já tam poslední dobou vidím betlémské světlo, tak si možná můžete představit betlémské světlo uvnitř svého srdce. Já vnímám betlémské světlo jako takové prohřívající, posvátné, které ozařuje naše duši. Což mi teď připomíná, že jsem včera vstoupil do brány do tmy, docela mě to překvapilo. No jo, tak už se to spustilo s těma siderickýma kompasama. Tak, stále jsme ve svém srdci. A teď se spojte se svým vyšším já. Můžete si to představit, že to vyšší já je někde nad vámi. Třeba metr nad vámi, ale možná zjistíte, že když se s ním spojujete, že to je jako kdybyste letěli kilometr do nebe. Je to jako kdybyste tam posílali paprsek a ten moment, kdy se s tím vyšším já spojíte, tak vám vlastně paprsek odrazí zpátky. Nebo vám pošlu vlastně svůj vlastní paprsek. Tak. A zakotví ho ve vašem srdci. A máme spojení s vyšším já. A teď bychom potřebovali nějakou ochranu, takže si přizvěte svého anděla strážního. Super. A můžeme si otevřít oči. Jaké jsou tady vzkazy z říše mrtvých? Tak já se naladím na energii odběratelů z YouTube kanálu. První věc se zajímá. Mám všechno, co potřebuju. Mám všechno, co potřebuju a jsem šťastná. To je první, jako taková silná energie, která ke mně přišla. Tak, je tam ještě něco?
jako slyším slovo růže a je tam přání, aby jste nosili nahoru růže. Ale není to jako příkaz, není to jako, že byste měli, ale když půjdete, vemte růži. Na okvětní lístky té růže fixou, permanentní, zlatou, napište vzkaz té osobě. Položte si tu růži a zlatou fixou, permanentní, na ní napište slova, která chcete, aby ta osoba slyšela. A položte tu květinu na hrob. Dobrá. Vzkazy od zvířecích miláčků. Já slyším pejska. Vidím ho, že je radostný a že běží dál, jako běží dál od vás, že se těšil na tu stranu, těšil se, že tam bude a nemá pocit lítosti a smutku. Nemá. Tady vidím jednu nazlobenou kočku. Takovou nazlobenou, tiše nazlobenou. Není nějak extrémně nazlobená. Já si to představovala jinak. Takhle si to teda nepředstavovala. Ale je v klidu. Je v klidu. Jenom si to takhle nepředstavovala. A já ji tam vidím, jako když se na vás kouká a má nad váma dozor. Jo, že vlastně vás hlídá. Ale měla dojem, že to bude opačně. A teď ona jako hlídá, kde vy jste a co děláte a s kým se stýkáte a vždycky jako těma očima takhle dělá. To úplně vidím ty oči, jak tady reflexují všechno, co děláte a vlastně vám posílá, tohle nedělej. Úplně se jako že chlupy, tohle dělej, naopak tohle dělej. A je zajímavý, že málo radosti jako jí vadí nejvíc. No jo, tak žádný div. Z duchovních říší, asi tady to jako hraju s těma energiema, z duchovních říší. Zvláštní ticho, tam teď není žádný jako tlak v tom přidat nějaký poselství. Vnímám tam hodně jako ticho, ale pravda je, že jsem tam jako postřeh, že se tam prohnal Archanděl Michael, jako prohnal ve smyslu, jsem viděl takový jako šál a Uriel šel jako v závěsu, jo, ale nebylo tam, že by někdo něco chtěl povědět. Ticho mi tam přijde jako příznačný, takže možná máme jít všichni do většího ticha, do většího uvnitřnění, méně povídání, méně... Tak žádný div, ke konci roku bychom měli šetřit síly, měli bychom se stáhnout uvnitřnit, nebo si najít chvíle jako toho ticha. Co leží pod povrchem? Tak jestli leží něco pod povrchem... Ne, tentokrát tu neleží nic pod povrchem, takže je tam čisto, dobře. A k čemu nás vyzývá posvátná moc karet a mě chodí vzít karty jak nahoře, tak dole. Jenom jako takový dotuknutí. Tak tahle. Nároč matky. A oddělenost osvobozuje. A tam mi chodí, že to je ono. Že první setkání tady pod povrchem je v tom, že oddělenost od toho druhého nás osvobozuje, stejně jako osvobozuje toho prvního. Ano, náruč matky, můžeme být milující a můžeme toho druhého také obejmout ve svém duchu.
Když si zažehnu to světlo, když si požádám anděla strážného, tak v duchu můžu obejmout ty, který tady už nejsou. Nebo můžu v duchu pohladit toho pejska, tu kočičku, nebo můžu přivítat do svého života víc té andělské energie například. No zajímavé. Tak. No a my se uvidíme příště. Mějte se krásně. Pa, pa, pa.